a začíná nám dramatická bitva o co nejlepší výchozí pozici. A odpadají, slabší kusy odpadají. Výborně. Anders Aukland už nestačí ani Jerry Erlin, což je hodně překvapivé, protože on má fantastickou soupaž i velice solidní závěry. Drží se za ním pouze Jürgen Aukland. Jestli dobře vidíme na našem monitoru přes objektiv kamery, který je stále ještě skrápěn, roztrhal evidentně, rozbil na prach tu skupinu a teď si momentálně v absolutně těsném kontaktu veze za zády pouze Jürgena Auklanda. Tak uvidíme, jak to dopadne při vjezdu na stadion. A zkusil to opravdu v těch těžkých pasážích, v těch silových pasážích, kde on může využít právě to, co je jeho doménou. A teď se mi zdá, že dokonce ujíždí Jan Klaunovi. Ano, Jürgen Aukland už nestačí v tuto chvíli držet to tempo a přisávat se na záda.